Vinné sklepy Maršovice jsou rodinné vinařství, které založil pan Eduard Novotný s Václavem Tropem. Je to tradiční rodinné vinařství, které se zaměřuje na vína s nízkým obsahem síry. Snažíme se dodržovat místní podmínky a využívat dary, které nám přináší místní půda a unikátní prostředí. Nebýt tvrdé práce našich prarodičů a rodičů a nejbližší rodiny, tak vinařství by se nemohlo takhle rozvíjet a díky tomu můžeme vytvářet špičková vína a promítnout unikátní charakter každého ročníku. Naše vinařství se zaměřuje na pěstování těch nejlepších odrůd, které jsme zjistili, že se zde dají pěstovat. Pěstujeme révu na vinicích, které mají spíše písčitou půdu, nejsou tak úrodné jako nejlepší černozemě, ale obecně se révy daří na těchto půdách více, protože réva nevyžaduje úrodnou černozem, naopak na těchto půdách ta réva je přebujelá a produkuje spíše hodně zelené plochy a ne tak kvalitní hrozny. Většina našich vinohradů je situovaná na jižních svazích. Díky těmto vlastnostem jsou naše vína bohatá na aroma, jsou to plná vína, jsou z nich výborné přívlaskové vína. Je to velmi teplá poloha díky unikátní kombinaci Krumlovského kopce, který to brání před přívalovými dešťmi a kroupy, a zároveň to umožňuje unikátní proudění vzduchu, takže naše vinohrady jsou nadprůměrně teplé, což umožňuje výborné dozrávání červených odrůd, přidává plnost bílým vínům. V naší vesnici se tradičně peče cukroví, jmenuje se Kraple, můžete ho nalézt v podstatě jenom v naší vesnici a v přilehlém okolí. Je to velmi sladké a výborné cukroví a k tomu se hodí specifické vína, které jsou zcela ideální pro tento typ cukroví. Tenhle typ vína se stál tak populární, že jsme vytvořili samostatnou řadu vín, Exclusive Sweet Collection. Tato řada vín se stala velmi populární a lze párovat se sladkými pokrmy. Vznik špičkového vína začíná už ve vinici, kdy opadají první listy a vinař jde ostříhat jednotlivé keře. My je stříháme na kratší tažně, menší letorosty, to znamená, že nemáme tak vysoký výnos, ale naopak hrozny jsou kvalitnější. Po opadnutí jarních mrazíků se vinohrady začínají zelenat a v tomto období je důležité správné provedení zelených prací, které významně ovlivňuje dozrávání hroznů. A každý detail má svoji důležitost. Pro ochranu před chorobami a škůdci vinice ošetřujeme výhradně ekologicky. Od půlky léta se hrozny začínají vybarvovat. Vinař každý den chodí do vinice, ochutnává hrozny, kontroluje je a připravuje se na sklizení. Nejnáročnější období z celé sezóny je sklizeň a vinař musí dbát na každý detail od sběru po převoz až po zpracování, aby vzniklo špičkové víno.